poslední zápas, tak jsme hráli a jdeme do sezony s takovým vítězným duchem a my jsme viděli, že to bude těžký, že to bude nepříjemný styl a jsme se snažili hrát naší hru a hrát na góly a Já si myslím, že dobré, že se to všechno se dá, že začínáme hrát tak, jak si představujeme ten náš styl a doufujeme, že žádné připravení nemáme ještě pár dní na tréninky. Já když jsem vlastně měl velbu, tak jsem tady taky hrál proti Slovanu a já jsem věděl, že tady je perfektní atmosféra, že tady lidi hrozně fandí a je to skvělý. Já jsem šťastný, že jsem dostal šanci do Slovanu a byla pro to maximum. Ještě jedna otázka k tomu gólu, kde jste dal ten gól tam na dvakrát, on to tam padl, jak jste viděl tu situaci? Tak já jsem měl 2-1, já jsem se snažil to prohodit, ale myšlenka měla být hned vystřelit a štěstí bylo, že se ke mně vzradil znovu půlka a už jsem pak vystřelil, takže už ta první myšlenka měla být střela a nakonec to šlo.